Žijme přítomným okamžikem a svěťme jeden druhému na cestu. Jakmile přikryjí podzimní mlhy okolní krajinu, padne na člověka splín a utápí se v melancholii. Dívá se před sebe, přemítá o smyslu života a vzpomíná přitom na své blízké, které převozník Charon přepravil na druhý břeh. Alespoň na chvíli zatouží po setkání s nimi. Podobný pocit mě přepadl při pohledu z okna mého bývalého dětského pokoje, kde jsem vyrůstal do studentských let a můj zrak spočinul na oknech protějšího domu. Najednou jsem si uvědomil, že svítí jinak, jak si chladněji, už tolik nehřejí jako dřív a také život za nimi se změnil. Marně jsem hledal světla v oknech mých kamarádů. Všechna potemněla a místo nich teď svítí do prostoru jiná okna, za nimiž žijí jiní lidé a odvíjí se jiné životní příběhy. A okna, do kterých jsem hleděl dřív, vytrvale mlčí. Moji spolužáci bydlí dnes už většinou jinde, ale můj nejlepší kamarád, s nímž jsem prožil nezapomenutelnou jízdu životem, vložil peníz do dlaně převozníka už před hezkou řádkou let a vydal se s ním na jinou cestu. Musím se při vzpomínce na něj pousmát, protože byl vždycky o krok napřed, bohužel i tady, a rád vyhledával nová dobrodružství, na která bych si sám nikdy netroufl a k nímž mě nakonec vždy přemluvil a byl z toho občas pěkný průšvih. Nezastírám, chybí mi a nevynechám ani jednou pohled na jeho okno, kam se automaticky stáčí můj zrak, kdykoliv navštívím byt svých rodičů a vykouknu ven. Toho zvyku se už asi nikdy nezbavím. Říkám si, o čem bychom se asi dnes bavili, čím bychom žili a jak události kolem sebe komentovali. Rozhodně by přitom nechyběl humor, kterým jsme nikdy nešetřili. Přečkali jsme díky němu nejedno těžké období, neboť nás držel nad vodou. A přesně na tuhle notu se snažím pokaždé naladit. Kdykoliv se zadívám večerní mlhou do tmavého okna a vybavuji si, jak to za ním žilo, zvonil tam smích, hrála hudba a neustále se tu něco tvořilo a zkoušelo bez ohledu na to, co se dělo všude kolem. A to i tehdy, když se blížila vojna a my věděli, kolik promarníme svého času. Prostě jsme žili přítomným okamžikem, nemysleli na zítřek a bylo nám fajn. A právě tenhle pocit mě bodl u srdce. Připomněla mi ho již zmiňovaná okna, z nichž už nesálá tolik teplo domova a světlo v nich skomírá. Vyzařují spíš jakýsi chlad, který přinutil některé z nás schoulit se, zalézt mezi zdi svého bytu, přežívat a obávat se zítřka. Zraky přilepené k televizním obrazovkám pak prohlubují deprese konzumentů, kteří rozptylují svou mysl bezduchou zábavou v mobilu nebo na počítači. Chybí jim kontakt s opravdovým člověčenstvím a ubývá mých citů. Nemají šanci začíst se jeden druhému do očí a zjistit, co je spojuje a dělá lidmi. Vyznávají dnes úplně jiné spojení s okolním světem. Ať je doba jakákoliv, nemusíme smutnit. Dokážeme toho víc, než si umíme představit.
naladit se třeba na energie podzimu, zažehnout v sobě světlo a prosvítit se jim skrze mlhu až k těm, které nosíme v srdci. Jsou tam pro nás. A pak se začnou dít věci. Rozsvítíme se, každý jeden po druhém, jako ta okna, za nimiž se lidé smáli a vyzařovali štěstí, lásku a klid, bez ohledu na to, jestli je venku nevlídno. Tak na co ještě čekáme? Zažehněme v sobě světla a svítme jeden druhému na cestu. A věřme, že nám tak bude líp, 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 líp.